Dobrý dopoledne, nebo odpoledne, podle toho, kdy to vydám. Všechny vás zdravím. Momentálně jsem na dalším uchytovém bodu, kde jsem vám sliboval další video ze dneška. Tak jsem teda i přes ty podmínky, které tu nejsou vhodné, klouže to, mám ještě s těma blbýma botama tahat 15-kilové kolo, tak to není nic příjemného. Mohli jste si všimnout, že za mnou je nějaká tabule. Momentálně se nacházím u takzvané kapličky svatého Antonína. Něco zase málo vám přečtu a ukážu vám i tu kapličku i zevnitř. Maximálně to asi bude vidět jenom okýnkem, nějakým malým. A hned tam vedle je ještě takový pramínek, ze kterého se dá pít voda. Je to čistá voda a je u toho panenka Marie. Takže se můžeme když tak podívat, jak to tady vypadá vůbec. Je to tady krásný, je tady klid. Zase doporučuji s rodinkou na takový menší výletík, na takový menší vyšlap, protože tady dole je hned kopec. Taky vám ho ukážu, do kterého jsem se musel vyšplhat. Takže jdem na to, jo? Takže zase něco málo o té historii, o této kapličce. Ocitli jsme se na místě kaple svatého Antoníčka, postavené v městském lese roku 1896, takže přibližně, když začínal rok 1900, zase jako ta vápenka, jo? V negotickém slohu. A proč nese toto jméno? To vám hned povím. Svatý Antonín, původním jménem Ferdinand, byl ve Slezsku hojně uctívaný františkánský mnich. Jo, mnich je z kostela. Něco jako kněz, akorát byli mniši tenkrát. Nebo ještě jsou. Který se narodil 15. srpna 1195 v portugalském Lisabonu. Během svého života získal značné teologické vzdělání a po osobní zkušenostech z cesty do Afriky vstoupil do řádu františkánů. A přijal jméno Antonín. Pověst o skvělé výřečnosti Antonína předcházela i v italské Rimini. Počkej, já jsem přeskočil. V italském městě Padova se stávalo, že si lidé do kostela přicházeli zajistit města blízko kazatelny. Již v noci. Jen aby Antonína dobře slyšeli. Jedna legenda praví, že když Antonínovi v italské Rimini nechtěl nikdo naslouchat, vystrčili hlavy z vody místní ryby a naslouchali oni. Po této události začali kázaním naslouchat i obyvatelé Rimini. Antonínovi se mimo jiné říkalo kladivo na kacíře, protože po jeho kázáních se zhýralci káli a dlužníci byli propouštěni z vězení. Antonín přísně dodržoval zásady františkánského řádu, kázal dodržování přísné chudoby a pokory a během svého života založil několik klášterů. Byl svatořečen 11 měsíců po své smrti dne 16. června 1231 v italské Padově, což je nejkratší proces svatořečení v dějinách církve. Ke kapli svatého Antoníčka se váží dvě legendy. Stojí lidi. Podle jedné z nich byl obraz svatého Antonína na místě, kde stojí dnešní kaple, což vám ukážu. Kaplička je tam. Tady je kaplička. Upevněn učitelským pomocníkem Adamem, Antonínem, tento mladík v zoufalství nad ztrátou milované dívky, umučené při čarodějnických procesech, to vám taky někdy řeknu, že se tady děli čarodějnické procesy v okresu Javorník a Jeseník a i Šumperk, se pomátl a utekl do lesa, kde žil jako poustevník. Protože však neexistují písemné zprávy o tom, že by v Javorníku probíhaly tyto procesy,
Pravdivější bude patrně druhá pověst, která se váže k tomuto místu. Omlouvám se, trošku jsem se tady zakecal. Ahoj. Tak jdem dál. Za druhé slezské války v letech 1744 a 1745 byl za zámkem Janský vrch v Javorníku usazen batalion Chorvatů. Žoldnéři ovšem trpěli nedostatkem vody a tak ji začali hledat. Kopali tak dlouho, až se jim podařilo najít žídlo pitné vody. Jeden z velitelů z vděčnosti za záchranu batalionu vyřezal z lipového dřeva sochu svatého Antonína a pověsil ji na smrk na místě pramene pitné vody. To je hned tady, to vám taky ukážu. Později zde byla zbudována dřevěná kaple, která byla v roce 1806 nahrazena kamennou novostavbou, opatřenou věžičkou se zvonem, která je nahoře úplně. I tato kaple postupně schátrala a tak byla v letech 1893 až 1894 stržena a postavena nová javornickým stavitelem Aloisem Utnerem. Stavbu financovala manželka Koželuha Aloise Lorenze jako poděkování za záchranu syna, který spadl do rybníka. Kostelík byl vysvěcen 21. června 1896 proboštem Josefem Schindlerem a v jeho blízkosti údajně stála i hospoda, která tu už není. Po obsáhlé rekonstrukci z počátku 90. let byla kaple opětovně vysvěcena olomouckým arcibiskupem Janem Graubnerem 13. července roku 1993. Ukážu vám teda tu kapličku a ukážu vám i tu sochu ze dřeva, která tu je. Tak já myslím, že tady je krásně. Já vám nechám teď chvilinku ticha, ať uslyšíte ty ptáčky, ten les, jak šumí, a poslouchejte pozorně. Začneme teď. Chlapci a děvčátka. Tady je ta socha ze dřeva, já půl kousek blíž, ale nevím, protože je tady smršť, nerad bych se tady někde vysypal. Tam je ta kaplička a tady je ten pramínek, který teče podsud, jak můžete slyšet. Jo, je pode mnou, teče dolů přímo. Jo? Tak jsem u ní teda. To je ten, teď jsem zapomněl to jméno. Hej, tu byl. A je to ta socha, jo, která by zobrazovala toho muže, kterého jsem říkal, ale kterého si už nepamatuju. Teď si odebereme k té kapličce a potom si odebereme k tomu pramínku. Tak jsem u těch dveří, za mnou se nachází ta kaplička, já vám ještě takhle ukážu. Jo, a teď se teda podíváme přes to okýnko, myslím, že by tam mělo jít vidět. Můžete si všimnout, že za mnou je teda ten pramínek, který je hned tady dole. Můžete vidět, jak on teče krásně. A tady je panenka Marie. Já vám zase přiblížím, já poblíž. Ty nespadnu do toho. Jo, můžete si všimnout. Panenka Marie. Tady je ta kaplička, i křížek tu je nějaký, někdo vyrobil. Jo, křížek vyrobený. Jo? Tak jo, já myslím, že jste si to užili, nebo zase dám nějaké fotky na Instagram z tohohle místa, takže se můžete podívat na Facebook i Instagram, jo? Tak já se s váma loučím, mějte se krásně, mějte pěkný den.
Mělo by dneska pršet, takže asi budu doma celou dobu. Takže vám přeji hezký den. Ahoj.